Dříve to byly 4 kamarádky, teď jsou to 4 konkurentky. My jsme kolegyně z divadla, hrajeme v muzikálech, teď jsme byli všechny na stejné úrovni, ale jak to bývá, tak každý chce od života časem víc. A najednou přišla taková nabídka, že se vybírá hlavní role do jednoho muzikálu, jenže problém nastal v tom, že my jsme si mezi sebou nic neřekli a pak jsme se sešli až na chodbě. Každá o tom sněla, chtěla tam jít. A nepřála to té druhé? A nepřála to té druhé. Proč lidé dokáží kvůli kariéře pohřbít své dlouholeté přátelství? Lenka začala zkrátka podlézat panu řediteli, začala nosit kafíčko do šatén a já tohle opravdu skutečně bytostně nemám ráda. To je krávovina. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Ne, nejsi venku s kamarády, samozřejmě, že ne. Nejsi tak ohrožená, už je to dobrý, ta už má dítě, ta už zamanžela. Ano, tak přesně, tebou nejsem ohrožená, tebou ano, tebou vlastně teď ne. Je to dobře, že se tohle stalo, protože aspoň se ukázalo. Jaká jsi kamarádka? Jaká? Jo. Ale ukázalo se toho mnohem jaká, nejenom jsi ty, ale jaký jsme vlastně my všechny 4, takže se pročistí vzduch. Já se teda přiznám, já už se s tebou nemůžu dál kamarádit. Hezký večer, vy se usmíváte, vy se doufám usmíváte taky a já budu věřit, že vám úplně neskazíme náladu. Já vás zdravím, Lenko. Zdravím vás. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. 4 kamarádky rovná se 4 konkurentky. A víte, co je na tom zajímavý a proč se vlastně tak trošku usmívám, protože snad poprvé to nebude v kontextu toho, že bychom tady řešili chlapa, že byste bojovali a byli konkurentky díky jednomu muži, ale vy jste konkurentky díky kariéře. No. To je, pojďme napřed k tomu přátelství, k tomu kamarádství, protože 4 holky, a budu to říkat tak, jak to je, prostě když spolu kamarádi, tak když si představím jeden takový seriál a film a prostě nemusím ani říkat to slovo a řekneme jenom ve městě, tak všichni víme, tak prostě kamarádství je nejvíc a i když je tam někdy nějaká rivalita, tak stejně to kamarádství je nejvíc. A proto jsme tady, protože mě to mrzí, že to takhle je. Vy jste to svolala takový babský sněm, aby se to všechno napravilo. Já bych to chtěla urovnat. Musím říct, že mám pro vás jedno docela zásadní překvapení. Uh-huh. A řeknete mi ho? Na závěr. Já si to nechávám jako na závěr, až nebudu vědět, který do který, protože mít tady takový babinec se mi podaří občas. A musím říct, že všichni muži, kteří se na nás dneska budou dívat, tak se budou potom ptát, teda ti nezadaní samozřejmě, jestli jste svobodná a podobně. Mm-hmm. Protože to tak prostě je po vztazích. Jo? Mě potom chodí maily a každý. Byla tam taková hezká blondýnka, jmenovala se Lenka, nemáte na ní kontakt? A takhle to funguje. A pak to bude. A byla tam taková hezká Vilma. A takhle to bude. A Dora, a Dana. A to jsem jmenoval. Chlapi jsou zvědaví. A já si myslím, že ten dnešní díl, to dnešní povídání, to dnešní setkání by mohlo některé věci pojmenovat nejen pro vás 4, ale celkově pro spoustu jiných kamarádek, kamarádů, protože stačí jedno špatné slovo a všechno je pryč. To jo. A to je i ve vztahách, ve vztazích. Je. Pojďme k vám 4. Jak jste se dali vlastně dohromady, vy 4? Tak my jsme kolegyně z divadla, hrajeme v muzikálech, ale vždycky jsme hráli takový spíš jakože křoví. Štěky. Že jsme, takový štěky. Promiňte, že to nazývám pravými jmény. Jako. Všichni jsme byli na stejné úrovni, nikdo neznal naše jména, ale my jsme prostě byli ty nejlepší kámošky. Jasně. Dělali jsme si legraci z těch hlavních protagonistů, smáli jsme se. Jakože jste je pomlouvali? Pomlouvali. Jo? Ta měla velký zadek. Ta blbě zpívala. Měla blbý vlasy. Přesně. A chodí se špatným chlapem. Hele, to je hrozný, ale mít takovýhle babinec. Vy jste dohromady 4 byli i na stejný šatně, nebo jak jste to... A ježiš, tak to už si nedokážu představit vůbec. A právě, že to bylo takový strašně hezký kamarádství. Chodili jsme spolu na party, na kafe, na takže vino. Nejen divadlo, ale i jako mimo divadlo. Tak.
jste vlastně v brněnském divadle, že jo, jestli se nepletu. Brno je mé rodné město, takže vaše slova o Brně, to říkám. A říkám to potažmo i do zákulisí, kde jsou ještě další hosté, protože Brno já mám rád, ale... My taky. To je dobře, to je plus. Přece jenom 4 kamarádky a vy byste tady dneska neseděla, kdyby bylo všechno v pořádku. Ono se to zhatilo a já už jsem to naznačil, že kvůli kariéře člověk vlastně nějakým způsobem začne fungovat ve své hlavě úplně jinak. Potažmo, pořád mě těší ta věc, že nejde o muže, že se nehádáte o jednoho chlapa. Jinými slovy, že se nehádáte o jednoho pana ředitele třeba, nebo režiséra, nebo choreografa a tak. Jo? Jako, že to je čistě ta záležitost muzikálu. Zahádáte kvůli roli? Hádáme, no. Jak jsem říkala, doteď jsme byli všechny na stejné úrovni, ale jak to bývá, tak každý chce od života časem víc. Což je logický. A najednou přišla taková nabídka, že se vybírá hlavní role do jednoho muzikálu. Aha. Jenže problém nastal v tom, že my jsme si mezi sebou nic neřekli a pak jsme se sešli až na chodbě. Počkejte, 4 kamarádky si neřekly, že se přihlásí do konkurzu a právě, každá jste si jela po vlastní ose. Ale neříkejte mi, když padla ta informace, je vyhlášený konkurz, no tak je logický, že to ví celý divadlo. A nejen divadlo, to se rozkřikne úplně všude, přijdou tam i ty vedlejšáci, jak já říkám, z jiných divadel. A vy jste spolu o tom vůbec nemluvili, jestli se jako přihlásíte nebo ne? Vůbec. Lenko, ale to znamená, že vlastně podvědomně každá o tom sněla, chtěla tam jít. A nepřála to té druhé? A nepřála to té druhé, protože to chtěla pro sebe. To je tak blbá, absurdní situace. Já vím, že se teďka v těchto dnech rozhoduje vlastně, jak to bude. Vy nemáte úplně jasno, jak to dopadne. Která vlastně z těch, který byli na konkurzech, to vyhraje. Ale oni už byli nějaký vylučovací kola, že vím, že někdo vypadl a někdo tam ještě zůstal. Zeptám se teda teďka, omlouvám se, pokud vás raním, ale vy jste postoupila dál? Já jsem právě postoupila, no. Jste čtveřice jako jediná? Dvě jsme postoupili. Dvě jste postoupili. To musí být nelehká situace. No. Když jste se potkali na té chodbě. Teď mi řekněte, ne jejich, jako, ne, jinak se zeptám. Když jste je viděla, že přišli a vy jste tam byla, nebo vy jste přišla a viděla jste je, nebo jako, co nastalo v tu chvíli, protože mě by zajímalo, co člověk v tu chvíli udělá. Úplně, jak kdyby se mě zastavilo srdce. Brala jsem to na jednu stranu jako zradu a na druhou stranu vlastně jsem udělala to samý já je. Jasně, že jste nemohla vlastně vůbec mít jim to zazlý, jakože ani na jednu stranu. A byli jste tam na té chodbě, nebo? Dělali jsme, jako, že se nevidíme, ale přitom jsme se moc dobře všechny viděli. To je strašný. A nebylo třeba fajn přijít a říct, je, ty seš tady taky takový to přiblblý, já vím, že to je přiblblý, ale nešlo jo, to? No tak mezi tím už byly takový rozbroje, možná kdyby to předtím bylo všechno v pořádku. A rozbroje tak... byly proč, jestli se můžu ptát? Takový. No? No, nevím, holky jakože trošku záviděly. Co? Že třeba jsem byla asi... Třeba pan ředitel, jakože mě měl o trošku radši, než je. Co to je o trošku radši? Že si to mysleli, jako a proto na mě házeli takový divný pohledy. Měl vás radši? Má vás radši? To byste se asi měli zeptat spíš jeho. Já ho tady nechci, to jako... ale to tady nechci ředitele, já jsem tady chtěl mít vás, ale jste s ním v nějakým... bližším kontaktu? Nepřijde mi, že je úplně v bližším. Pijete spolu někdy kafe? Kafe ani ne. Občas si zajdu třeba pro radu, když potřebuju. Do kanceláře? Sama? Víte, co to pak dělá mezi ostatními, no, kteří vás potkají? No. Líbí se vám váš pan ředitel? Je to sympatický pán. Ale? Ale nic. Ale nic. Máte partnera? Zeptám se jinak. Mám partnera. Máte partnera. A není to pan ředitel? Ne. A nebyla jste nevěrná svému partnerovi? Ne. No tak to mi spadl kámen ze srdce, aspoň něco. Dobrý, jako kdybych nic neřekl.
Nebudeme nalhávat, jsou tady vaše tři zbývající kolegyně, kamarádky, bývalé kamarádky, nebo kamarádky na čekačce. Když přijde Valérie, tak co si myslíte, že vám řekne? Uvidím. Co řeknete vy jí? Já ji ráda uvidím. A fakt? Budu ráda, když se to mezi námi časem spraví. A bude to zase jako dřív. Lenko, co když tu roli dostanete? No, budu šťastná. A víte, že vám ostatní budou říkat, že třeba máte krátké nohy a velký zadek a že neumíte zpívat, tak jak jste to říkávali vy? Že vás budou pomlouvat, i když na vás nic nenajdou? Takhle to chci říct, jako jo. Protože tak to člověk, bývá. Člověk si vymyslí i to, co vůbec neexistuje, protože jste krásná mladá žena, takže to, co jsem řekl teďka, to je lež, jako jo. Takže a když by vás viděl někdo stoupnout, odcházet a podobně, tak by věděl, že musel kecat. No. Jak říkáte Valérii, když ji říkáte hezky Vali nebo Valinko? Nebo Vali. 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 Tak Vali přichází. Valérie. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ale jestli se nepletu, vy vlastně musíte všechny umět zpívat, tančit, vlastně tak trošku hrát, jste komediantky. Kromě toho, že jste kamarádky, teda bývalé kamarádky, tak doufám, že budete taky budoucí kamarádky. To, že jste teďka rivalky. Rozuměli jste si i třeba na téma chlapů a tak, jako že jste si říkali mezi sebou, kdo koho má a jestli je dobrý a v pohodě. A vy jste naštvaná? Ne. Ne, takže jo. Mě spíš mrzí. Takže naštvaná. Ano, protože jsme bývali opravdu velmi dobré přítelkyně, ale bohužel jsme se citově vzdálili. A co se týká chlapů, samozřejmě jsme to probírali, chodili jsme spolu na kávu, jak už to tak bývá, ženy si tady v tom mají. Jenom na kávu? Na kávu jsme spolu. Jenom na kávu? No tak občas třeba i vínko. Proto, protože v kávě není pravda, ve víně ano. To je pravda. Jsem vám měl nalít vlastně dneska. Nicméně já jsem již daná, jsem taky nejstarší z té naší čtveřice. Mám i dítě a vedu si takovýhle spokojený vlastně rodinný život, takže to téma u mě už trošičku přece jenom upadlo, co se týká mužského pokolení. Jasně. Ale samozřejmě, že vím různé věci. Které jsou a které se dějí. Vali. Vy jste postoupila? Ne. Ne. Nepostoupila jsem. Jste naštvaná? Nejsem, protože já jsem to brala, nebylo to pro mě a priori všeho. Brala jsem to jako dobrou zkušenost, kdybych postoupila. Nicméně já mám jiné priority, než opravdu tohle. Ale kdybyste dostala tu roli, tak jste ráda? Řekněme taková moje osobní zkouška, výzva. Jestli bych tuhle roli doposud jsem hrála takový ty vedlejší, ne úplně to křoví, ale ty vedlejší, to vlastně mi všechny čtyři. Ale byla by to spíš taková pro mě ta výzva, řekněme, něco jiného, přece jenom muzikál je něco jiného, než ty divadelní různé scénky. Takže spíš takhle jsem to brala, ale jak říkám, já mám úplně jiné hodnoty a priority životní, než se soustředit na roli. A není to tak, a teď mi jenom odpusťte, není to rouhání, ale chci se zeptat. Není to jenom proto, že když se to člověku nepodaří, tak si najde takovou nějakou alibistickou výmluvu sám pro sebe, protože každý neúspěch si omlouváme. Já, když se mi něco nepovede, tak samozřejmě hledám chyby, co jsem udělal špatně a tak dál. A vlastně člověk si zdůvodní, že vlastně to, že se mu to nepovedlo, tak je správně, že se mu to nepovedlo. Určitě. Ono to tak není. U mě ne, protože já veškerou moji osobní životní prohru a že jsem jich měla pár mých osobních kotrmelců, beru jako posun kupředu, protože jinak to podle mě ani nejde. Takže já to vnímám takhle. Jo, máte hezký pohled na život, to mě baví, to se mi líbí. Nicméně ztroskotalo přátelství a kamarádství a přitom ztroskotalo, a teď mi odpustit na banalitě, protože účastnice konkurzu je zaprvé svobodný rozhodnutí každého člověka a vy se nebavíte spolu, protože si vyčítáte vzájemně věc, kterou jste udělali všechny. Dá se to tak říct. Vy jste se podvedli navzájem. No,
já nemůžu mluvit za holky. Fakt je ten, že my jsme si opravdu řekli, dělali jsme se legraci. Jako... Hereček, ano. Ano, ano. Hlavní ale nakonec si myslím, že každá z nás řekla, tak za zkoušku člověk nic nedá, tak přece jenom jo, tak bych asi měla. Ale mohli jste si to říct vzájemně? Mohli jste si říct, je konkurs, hele, holky, půjdeme na konkurs, je to normální, a bude to bžunda, půjdeme všechny čtyři na konkurs, my jim to nandáme. Vidíte to, ale to je přesně, to jsou ty ženský. Mohli, jak by to bylo krásně. Jak já jsem rád, že jsem kluk. Jak by to bylo krásně, bezproblémové, ale bohužel jsou to čtyři ženy, každá z nás má jinou povahu, takže takhle to potom může někde i dopadnout, ale je to hloupost, je to banalita. Ráda bych zase, aby bylo všechno jako dřív, ale to nezáleží jenom na mě, musí tam fungovat všechny čtyři články. Jasně, dobře. Řekněme, že dva články tady mám, protože Lenka to celé tady zbantovala, prostě dala to dokupy, dala nám kontakty. Vy jste byla ta, která přijít prostě chtěla, což se mi strašně líbilo, protože jste říkala, jo, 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 do toho já jdu, já vůbec jako nemám žádný předsudky, nic takového. Vaše třetí kolegyně, ale Dorka, tak ta nechtěla přijít. Ta nechtěla přijít, protože si prej nemá co s váma říct a je nakrknutá a je naštvaná, teď nevím, jako hlavně na vás, a je nakrknutá na Danu, na tu čtvrtou. Takže tam začínají už takové ty, já tomu říkám, žabomyší války, ono se tak říká všeobecně. Mě by jenom zajímalo, kdo u vás čtyř byl vlastně ten nejsilnější článek? Ten, který držel ty čtyři pohromadě. Vždycky to tak musí být. Někdo je ten nejsilnější. Tak Valérie, z vašeho pohledu. Já si myslím, že tím, že jsem nejstarší z nich, tak se to byla vy? Troufám si říct, že asi já, souhlasíš, nebo? Jo. Ale to je právě ono, ta čtveřice, každá z nás měla určitý povahový rysy. Chápu. Který má vlastně jsme tvořili ten celý... Já pořád, víte co, toto všechno chápu, ale nechápu jednu jedinou věc. Že za jednu maličkost, kterou ale všechny čtyři zhodně udělali stejně špatně, zaplatilo tolikaleté přátelství. Ano, protože tady jde taky ještě o to, o co? Že se ke mně doneslo, že zkrátka z Lenky se stala už úplně jiná osoba, než jak jsem já ji znala. Jak a je? Já mám určitý morální hodnoty. Lenka vlastně, nezlob se, že to tady takhle řeknu, radši bych ti to řekla někde stranou. To jste mohla ale moc Lenka krát. Začala, no, začala zkrátka podlézat. Panu řediteli? Panu řediteli, začala nosit kafíčko do šatén a já tohle opravdu skutečně bytostně nemám ráda. Je to pravda? Zaprodala svoji duši. Zeptám se. Jak jsem vám říkala? Já vím, ale já jsem se schválně a úmyslně ptal, jestli jste spolu někdy pili kávu, na šatně povídali. Vy jste říkala, že jste si tam chodila pro rady. Chodila. S kávou? Kávu jsem nosila... jakoby do šatny na kolegům, ne panu řediteli. Kolegům? Jako těm starším kolegům? Aby jsme tak stmelili ten náš kolektiv. Jakože najednou ty, které jste pomlouvala, tak jste se jim chtěla ukázat jako lepší? Ne, to ne, tím, co byli s námi v té partě. No, Leni, a není to náhodou tak, že si chtěla být prostě ráda, aby už ta hvězda, aby ještě ti to ani nevyšlo a že jsi se snažila zuby nechty, jo, prostě já budu ta stará a budu ta dobrá, tak není to náhodou třeba takhle. A každý myslím, to může nemáš zapotřebí, jak chce. Nemáš zapotřebí. No, jako... Ani mu těkat pořád na ty dveře, panu řediteli, jo, a tak dále. Já sice už... Tam nejsem, ale pořád ty kontakty z toho divadla samozřejmě mám. Vy už tam nejste vůbec? Ne, já už ne. Já, jak říkám, mám manžela, mám disco, takže už tohle jde trošičku mimo mě. Já vím, ale usilovala jste o roli a na druhé straně teď se rozhoduje, dobře, vy jste vypadla v tom kole, rozhoduje se, kdo nakonec tu roli dostane. Mohla jste v tom divadle být pořád? Mohla, ale dala jsem si to... takovou určitou pauzu. A... Je to uražená ješitno? Ne, já čekám teďko spíš, až mi třeba přijde jiná nabídka, nebo něco pro mě smysluplnějšího, řekla bych. Tohle bylo opravdu... Už vás nebaví dělat křoví, takhle to řeknu. No, chtěla bych předat hlavně něco. Já to beru tak, to divadlo, že tam je možnost předat. Předat emoce, předat příběh, řekněme někdy i pravdu.
Musí to být pro mě smysluplný. A přece jenom ten muzikál pro mě, jak říkám, nebyl až tak a priori, protože tam je to o ničem jiném. Tam přidám třeba smích, radost, přidám tam pohyb, i emoce samozřejmě tam jsou, ale není to pro mě až takový, jako když třeba možnost když ve filmu stvárnění, nebo já spíš na ten film. Rozumím tomu. No. Mám tady 2 ze 4. Vy víte, jak dopadla Dorka a Dana u toho konkurzu? Vím, že Dana postoupila se mnou. A Dorka ne? Myslím, že ne. Když přijde další host, tak s Danou jste v kontaktu nebo taky nejste? V současné době už žádnou. Vůbec? Mm-mm. Vůbec. Takže ani 2, které postoupily, se nesemkly proti těm nebo vymezit se vůči těm, které nepostoupily. Každá si jde svoji cestu. Jinými slovy, jste 4 solistky na život. Jestli se vám něco podařilo, tak všem 4 hlavní role ve svém vlastním životě. Mně to připadá jako škoda. Mně to připadá jako škoda, protože vy na sebe víte vlastně úplně všechno. Vy jste fakt takový ty kamarádky, přítelkyně. Já když jsem vás navzájem zpovídal, tak vy víte, co která má ráda k snídani, jakou vůni používá, jaký typ chlapa se vám líbí. Vy víte, čím vám má člověk udělat radost. A když bych řekl, že vám koupí něco levandulového, tak mi hnedka Dorka nebo Vali řeknou levanduly ne, protože je na ní alergická. Takovýhle věci prostě. To je to přátelství. Kariéra, sláva, prachy, jedna blbá muzikálová role, v uvozovkách blbá, myslím. A pohřbí všechno to hezký. Není to škoda? Samozřejmě, že jo. Je to vlastně v principu stejně takové pozlátko. Taková ta... Které takhle lusknutím prostě skončí. Ano, chvilkové opojení slávy, která, hvězdičky, která může zasnout. Nejdůležitější role je vždycky ta v našem vlastním životě, si myslím. S tím já souhlasím, protože sami před sebou musíme kouknout do toho zrcadla a tam víte pravý jméno a pravou tvář, tam to tak je a pravý skutky. No nic. Dorka je tady. Taky? Tak si ji pozvěme. Dorko. Tak se posaďte. Navíc všechny 3 hezký. Tak to je taková škoda, že ty věci prostě vzaly úplně jiný obrátky, jiný spát. Já se omlouvám, že jsem se nezeptal vás, ale zeptal jsem se Lenky úplně úmyslně, jak to dopadlo s vaším konkurzem, takže je mi to líto, ale je to konkurz. To je vždycky úspěje jeden, když vybírají jednoho, 2, když vybírají 2, takhle se dá pokračovat. Tím život určitě nekončí. Nebo končí? Nekončí, život jde dál, ale... Ale? Je to zklamání, no. Zklamání přichází u nás v práci, tady v těchto oborech, každý den, z maličkostí, někdy z velkých věcí. Jak jsem říkal, je to lusknutí prstu, na druhé straně ta radost zase přichází. Lusknutím prstu. Tak jako mrzí mě taky, že i to přátelství se vlastně tím pohřbilo. Takže... Ale vy jste ho pohřbila taky. No. Proč? Vlastně šlo o to, že já jsem vlastně trénovala jakoby, a pak jsem se odskočila na toaletu a jak jsem se vrátila vlastně, tak už nebyla Lenka vůbec na místě nikde a i botičky byly pryč, takže... Které botičky? Charlestonky, taneční botičky. Krávovina. No, takže... Vy tomu nerozumím, jakože vy jste byli spolu a pak najednou nebyla Lenka, vy si spolu, myslíte, že vám ukradla Charlestonky? No a nikdo jiný tam nebyl, takže jako... Kdo to jiný? Nemám zapotřebí vůbec. Jakože by vám zkazila kariéru a vlastně konkurs tím, že vám ukradne boty, které jsou k vašemu kostýmu? No tak...
bylo z ní trošku cítit po celou tu dobu, že ve mně cítí konkurenci. Proč? Jakože tančíte líp? Upřímně. Upřímně ano. Ano? Lenko, je to tak? Měli jsme podobné vystoupení, tak jsi nabyla dojmu z tohohle. Tančí líp? Ona. Tak celý život jsme dělali stejnou práci na stejné úrovni, takže... Asi těžko říct. Já jsem vás neviděl, tak já nevím, já nemůžu posoudit. Víte, mně se líbí, když někdo sám o sobě prohlásí, když něco umí, že to umí. Na druhé straně se mi líbí úplně to stejné, když někdo něco neumí, tak to prostě neumí. Takže kdyby po mně chtěl někdo nakreslit obrázek, tak řeknu úplně v klidu, to prostě nenakreslím, protože to neumím. Obě tančí krásně stejně. Vali. Ukradla by Charlestonky prostě svý kolegyni jenom proto, aby ji poškodila? Já si myslím, že já tomu nevěřím. Já jsem jakoby v ten den potřebovala tu obuv. A nevěřím tomu, to je nesmysl, když se na tím zamyslíš, tak po takových letech přátelství nehledě na fakt, že zrovna jako určitě nemá zapotřebí krást boty. Jo. Myslím si, že si doopravdy skutečně může dovolit koupit boty, viděla jak chce. Mě trénovat, věděla, že potřebuju ty boty a jsem řekla, že si odskočím. Po zbytek té doby tam byla a najednou jsem se vrátila, boty nikde. Není to nějaké nedorozumění, to je přece nesmysl, zamysl se nad tím. Že... Od té doby jsem o ní vůbec neslyšela, takže... Vůbec mi neodpověděla na zprávy, na nic. Tak jak ji známe, zdá se ti, Lenka, že by byla schopná ukrást boty? Byla tichá myška, nedala mi ani vědět, jakoby, nebo neodpověděla mi ani vás jakoby zpětně, že já nevím, já jsem to nebyla nic, prostě se úplně odmlčela a já o ní vůbec nic nevěděla. Tak to, že se změnila... Sama napřímo se s ní nezeptala, to se jenom doneslo ke mně, že si tohle to o mě myslí, že jsem to udělala. Ale já jsem ti psala zprávy, ale nebyla mi vůbec... Doručení. Nebyla zpětná vazba. Ne. Hele, právě někdy to mám vyzkoušeno. A když jsem se ptala, takhle stane. Snažila se k ní jak kličkama dostat, tak vůbec odmítala se mnou mluvit, takže jako nevím, co se tam jako vyloženě odehrálo. Dorko, musím říct jednu věc, kterou, a to teďka nechci křivdit vám ani Lence, ale myslíte si, že by vás sem všechny chtěla pozvat proto, aby tady teďka slyšela, že ukradla boty, že nosí kafíčka panu řediteli, že podlízá. Myslíte si, že by to měla zapotřebí? A teď to řeknu úplně hloupě, kdyby to byla pravda. Že by tady takhle seděla? Tak tady asi dneska nejsme. No. Tak to jako jo, ale tak... Jenom nechápu, proč jsi mi teda nějak nedala zpětnou vazbu. Já nevím, nic jsem takového neudělala, nebo pojď si sedneme si, promluvíme si nebo něco, ale vůbec úplně se odmlčet. Žádný zprávy mi nepřišlo a kdyby si za mnou přišla osobně a zeptala se mě. Nebylo jak? Tak. Nebylo jak? Já to těma hledat všude, možná to nejde. Jo, jakoby člověk se snažil dopátrat jí nějak přes lidi nebo přes zprávy, ale... Zpětná vazba, bohužel. Já vím, ale na druhé straně byste neměla zpětnou vazbu, ale všude se šířily divadlem informace, že vám ukradla boty. V ten moment mě to strašně potopilo, protože tím pádem to tam skončilo pro mě, že jo? Tím, že jsem neměla boty? Ano. Já jsem vlastně vystoupila bez bot. Já jsem tam šla opravdu jakože bosa, že jsem si říkala, tak boty mi to neskazí, že to zvládnu takhle a... Konečná, no. Takže právě proto jsem si to nějak jako pospojovala. A jinak řečeno, myslíte si, že kdybyste měla ty boty, takže postoupíte? To se nedá říct. Jo, ale myslíte si to? Určitě, tak to bych si to zase nedovím teďkon, že jako zase... Asi ne, protože jste nepostoupila, to je pravda. No, ale ty možnosti jsou vždycky, každý má jakoby, myslím, je to jenom o něm. Jo, a že jsem tam ty boty neměla, tak jsem si to tím podepsala a nevím, kam se poděli. Na to jsem se tebe ptala, ale nebyla mi žádná zpětná vazba, tak jako... Asi takhle, jako jestli jsem nějak křivdila, se omlouvám, jo, ale bylo by fér a hezký, nebo bylo by fér, kdybys mi třeba dala zpětnou vazbu, nebo proč mě jakoby úplně vyškrtla, úplně vůbec si na mě nereagovala, jak kdyby jako tě nezajímala, já nevím, co se stalo. Mně nepřišlo, že by se mě nějak chtěla na to zeptat, jestli jsem to udělala nebo ne. Jenom jsem slyšela kolem pomluvy a ještě se snížit na to, abych já za tebou šla a říkala ti teda,
že jsem to neudělala. Dámy. Víte, my se tady bavíme o čtyřech mladých ženách. Ta role Hannah vlastně byla vypsána pro mladou dívenku, 18letou. Při vší úctě, i když někdo postoupil, tak není rozhodnuto a čeká se na to, jak dopadnou výsledky a zohledňuje se tam nejen ale opravdu i přirozenost, věk. Já jsem si četl celý to zadání toho konkurzu a byť mnoho lidí, protože vás na konkurzu bylo 31 z různých divadel. A byly tam opravdu dívky, teďka řeknu i z přípravek, to znamená 17-letý, 18-letý, končilo to někde tam nad 30 lehce. Vždycky je to stejně jenom v rukou uměleckých šéfů, choreografů, režisérů, ředitelů a člověk se může snažit, a když bude najednou 5 stejných, stejně může vybrat jenom jednu. Maximálně 2, aby byla alternace, 3, aby byla další alternace. Dříve to byly 4 kamarádky a kolegyně z divadla. Právě, že to bylo takový strašně hezký kamarádství. Chodili jsme spolu na party, na kafe. Takže nejen divadlo, ale i jako mimo divadlo. Dnes jsou to 4 konkurentky. Brala jsem to na jednu stranu jako zradu a na druhou stranu vlastně jsem udělala to samý já je. Vy se nebavíte spolu, protože si vyčítáte vzájemně věc, kterou jste udělali všechny. Dá se to tak říct. Co pro tyto 4 dámy přátelství vůbec znamená? Kariéra, sláva, prachy, jedna blbá muzikálová role, v úvozovkách blbá, myslím, a pohřbí všechno to hezký. Není to škoda? Samozřejmě, že já. Sledujte dnešní napjaté, nebezpečné vztahy. Jsme bývali opravdu velmi dobré přítelkyně, ale bohužel jsme se citově vzdálili. Vy jste to svolala takový babský sněm, aby se to všechno napravilo. Já bych to chtěla urovnat. Přátelství. Ztratili jste přátelství a nevím, jestli když přijde teď ta čtvrtá, vlastně Dana, která bude sedět vedle vás a bude to vypadat tak, jako že 2, které postoupily oproti těm, které nepostoupily. My netvoříme rivalitu. My chceme najít jenom šanci pro usmíření. A já vám tady chci malinko jenom naznačit, že práce je úžasná, když nás baví, když ji děláme rádi, když má smysl. A přátelství, to je mnohem víc. Mnohem víc. Protože pak funguje i ta práce, i ta rodina, i ty lásky a nevím, co všechno. Přichází Dana. Dano, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak se u nás posaďte. Tak už jsme se dozvěděli, že jste postoupila, takže vlastně můžu pogratulovat. Děkuju. Byť to ještě není úplně finále. Není. Jste ráda, že jste postoupila? Určitě, protože pro mě je to obrovský úspěch. A když tu roli nedostanete? Tak to budu zkoušet dál. Já vlastně studuju, takže je to pro mě taková výzva, dalo by se říct. A když bych uspěla, tak je to obrovský posun. Takže to je pro mě teď takové zásadní, by se dalo říct. Já teďka se schválně nedívám na ty 3, já dívám se jenom na vás, protože podle toho zadání vlastně vy jediná z nich 3 odpovídáte té postavě. Ano. Proto si myslím, že jsem se taky dostala teďka do finále, dalo by se říct. Já teďka přemýšlím, jestli vás zežerou rovnou nebo až pak. Ale to je jenom v tom přeneseném slova smyslu. Jak vy vnímáte to vaše přátelství, které najednou není a nefunguje, byť je to napříč věkem, vy jste nejmladší, seznámili jste se v divadle, rozuměli jste si? Tak pro mě holky byly obrovskou inspirací, protože když jsem přišla do divadla, tak oni už tam byli 2-3 roky, takže měli určité zkušenosti a všechny mi je předali, za což teda hrozně děkuju. Ale teď jsme se vlastně dostali do stádia toho přátelství, kdy nevíme, jak se poprat vlastně s tím, že chceme všechny to samé, by se dalo říct. Že já to beru
jako obrovskou výzvu a jelikož je mi 21, tak mám kariéru před sebou a holky už mají určitě jiné plány rodinné, ale pro mě je to teď taková priorita. Říkáte to hezky. Přátelství, když se řekne přátelství, přítel by měl přece přát. Ano. Ale zase na druhou stranu nikdo si nepřeje, když, nebo nikdo nechce, když přijde na casting a chce nějakou roli, tak možná důvod, proč jsme si to vlastně neřekli, tak je ten, že vidíme v sobě tu konkurenci, víme, jak každá vystupuje, že jsou holky lepší a možná ta práce prostě byla víc než to přátelství. Neřekli jsme si to, protože moc dobře víme, že když bychom se tam sešli, což se stalo, tak nepostoupíme všechny, ale řada z nás vypadne, protože zkrátka jsou tu lepší jedinci. Jste taková čistá duše, vy to říkáte tak hezky pravdivě. Taková neskažená tím světem. To je, no, ještě to je, možná. Možná fajn. Zkuste si to zachovat, protože ono se někdy víc mluví a píše, než bývá skutečnost. My tady stojíme proto, nebo sedíme proto, že Lenka si vás semka zavolala a Lenka je ten stmelovací prvek a Lence jde o to přátelství, jde jí o to kamarádství. Nemyslíte si, že by chtělo zapnout ještě něco v té hlavě tak, aby vám bylo jasné, že byť jedna z vás bude mít někdy nějakou hlavní roli, tak je to jenom v uvozovkách pracovní věc, pracovní záležitost, která neovlivňuje přátelství, neovlivňuje člověka, pokud ten člověk zůstane sám sebou, protože s tím úspěchem, co vám říkám sám za sebe, je to jednou nahoru, jednou dolů a člověk, když není tak nějak sám ze sebou srovnaný, tak neunese ani jedno, ani druhý. Není náhodou fajn, že vás sem Lenka zavolala? Tak my jsme s Lenkou teď ještě konkurentky, takže nejsem si jistá, jestli je to dobré. Protože usilujeme pořád o tu stejnou roli a pro mě je teď ta role hlavní, protože je to opravdu pro mě jeden obrovský úspěch, když bych dostala tu roli. A když ji nedostanete? Tak samozřejmě budu ráda s ty kamarádky, jenže pro mě je ta priorita trošku jiná než to kamarádství. Je to hnusné, když to tak řeknu, ale promiň, takže ty to máš rozdělený, takže když tu roli dostaneš, tak budeme kamarádky. Jakoby všichni i s Lenkou. A když jí Víš co, tak třeba Valerie má prostě svoji rodinu. Svoji rodinu, ano. Takže ta už by se dalo říct, že je z toho divadelního světa venku. Takže jsem Já vím, ale Ne, nejsi venku s kamarádky, samozřejmě, že ne. Už nejsi tak ohrožená, už je ano. To dobrý, ta už má dítě, ta už a manžela. Ano, ještě to super. Tebou nejsem ohrožená, tebou ano, tebou vlastně teď ne. Jako musíme si nalít trošku sklenku čistého vína. Já jsem teda říkal před chvíli, že jste čistá duše, ale teď bych to malinko upravil. Vy jste taková trošku vykutálená. No, dalo by se říct. Ale ne, tady jde právě o to, že o tuto roli by se měla ucházet dívka, která je trošku podobná té slečně z toho muzikálu. Která je mladá, jste chtěla říct. Má kolem 20 a ne kolem 30. Že už holky by se mohly podívat na role, které už jsou třeba pro maminky. Budeš ve 30 vypadat jako já. Máte 21. Hanách má 18, to je ta role, ano. Která je. A já teď nevím, jestli vám to v přátelství pomůže nebo nepomůže a Lenko, bohužel je to ta informace, kterou jsem říkal, že mám jako překvapení úplně na začátku. Když vám měly přijít výsledky, tak to, že vám přijde SMSka od kolegů, že ano nebo že ne, tak je samozřejmě zpráva, na kterou čekáte, ať už je taková nebo maková. Musím říct, že to celé dopadlo trošku jinak, než si možná myslíte.
a jsem zvědav, jak se poperete se svým přátelstvím, protože tu hlavní roli dostala dcera pana ředitele, protože studuje konzervatoř, je nadaná. Protekce. Můžu se usmát a můžu si o tom myslet své. A alternace, protože ještě druhá alternace, tak byla svěřena dívence úplně z jiného divadla. A to tak. Už nebyla protekce. No, tak. A co teď? Je to dobře, že se tohle stalo, protože aspoň se ukázalo. Jaká jsi kamarádka? Jaká? Jo. Ale ukázalo se toho mnohem jaká, nejenom jsi ty, ale jaký jsme vlastně my všechny čtyři, takže se pročistí vzduch. Já se teda přiznám, já už se s tebou nemůžu dál kamarádit. Protože to... Já řekla, to beru. Je to pro tebe důležitější než my. No. Tak beru to. Mám svůj žebříček priorit. Bylo to jsi krásné. Mladá. Jsi prostě mladá, je to znát. Promiň, ale jsi ještě prostě taková hloupoučka. Musíš ještě dostat pořádně. Musíš dostat ještě pořádně trošičku tím životem na zadek, aby si pochopila skutečně, o čem to je, ale k tomu si musíš dojít sama. Já ti to nezazývám. Ano, ale já se s tebou teď jsme se odlišili nemůžu, trošku. Jsme pro tebe asi opravdu moc starý. Ten věkový rozdíl tam... Ale je to i žebříčka má hodnot a ty si ho musíš vypěstovat ještě. No, mám pocit, že jak jsou tady čtyři holky, tak jeden moderátor je úplně zbytečný. Já jsem nerad, že jsem poslem těch špatných zpráv a přiznám se, že to vím od samého začátku. A chtěl jsem jenom vědět, co člověk dokáže udělat pro přátelství a pro svoji kariéru. Vali to řekla úplně přesně, že teď se to pročistí, teď se ukáže, jak je ten život nastavený a je to zase o tom zrcadle, o kterém jsem tady dneska mluvil. Ať je to tak nebo tak. Přeju vám všem čtyřem hodně štěstí ve vaší práci, ve vašem osobním životě a pamatujte, že starý pravidlo říká, že přátelství je víc než láska. Děkujeme. Děkujeme. Asi jsem řekl úplně všechno a myslím si, že oni si budou ještě chviličku povídat. Doufám, že si nevědou do vlasů, protože to někdy holky údajně dělají. Tady se to naštěstí zatím nestalo. A já vám popřeju nejen hezký večer, ale vůbec hezké dny. Mějte se fajn. A nebo na to víno? Zajdeme radši na to víno. Zajdeme na víno. Super. Hrozně ráda. Tak já taky. Určitě. Mám pár typů, kam bychom mohli zajít. Jo, myslím, že si toho mám co říct.